Výjimečné hudební dílo nelhazovského rodáka Antonína Dvořáka a smyčcové kvarteto Sirius. I takto vzniká výchovní koncert právě v Kralupech nad Vltavou. Myslíte si, že děti a klasická hudba jsou dva zcela neslučitelné pojmy? Chyb lávky. I dnes se malé děti rády zaposlouchají do tónů a melodií zkomponovaných známými hudebními skladateli. Kralupský dům dětí a mládeže ve spolupráci s kulturním domem Vltava umožnil dětem zorganizováním výchovného koncertu více poznat především dílo světoznámého Antonína Dvořáka. My řekli, že spolupráce se školami je velmi důležitá a tak bychom mohli udělat právě třeba ten koncert vážné hudby a nabídnout školám tento program. Mezi jednotlivými skladbami se děti dozvěděli pár zajímavých detailů z Dvořákova života. Například, že inspirací ke složení populární humoresky byly zvuky vlaků, anebo že podle přání a po vzoru tatínka se měl Antonín Dvořák původně stát řezníkem. Že Antonín Dvořák, to, že měl kamaráda Smetanu. Žil v Nelhazovsi. Žil do Ameriky a skladal tam písničku. Že tam třeba byly v té Americe ty ptáčci. Že jel s rodinou do Ameriky a ta jeho lodí a že ta jeho rodina dostala mořskou nemoc. Já hraju na housle a hraju od něj valčíka a dur. Dvoje housle, viola a violončelo, to je smyčcové kvarteto Sirius. Kromě Dvořákových skladeb zazněla i Smetanova Vltava a na konci programu dětem velmi známá melodie z filmu Piráti z Karibiku. Dětské publikum je takové bezprostřednější. Oni vám dají velice rychle najevo, co si od vás myslí. To znamená, když se jim koncert nelíbí, tak to okamžitě poznáte. Zatímco to dospělé publikum, to je rezervovanější určitě. Poučné dopoledne s hudbou splnilo svůj účel a děti se mohou těšit na další akce pořádané Domem dětí a mládeže Kralupy.